že se vám to líbí, že se sem vracíte a aby se vám sem vracelo ještě něco krásný do příštích let, tak jsme vám tady připravili slibovanou kulturní vložku. Tou kulturní vložkou nebude nikdo jiný než světoznámá skupina Fire Dance Group. Takže ještě chvíli strpení, mám ještě jednu radu a to pro všechny přítomné dámy, milé dámy, držte si své kalhotky, aby zůstaly tam, kde mají. A milí pánové, držte si své přítelkyně a manželky, aby vám neutekly. Takže přivítejme taneční skupinu Fire Dance Group.
song for a broken hearted. No celebrate all the way they wanted. I will not be just a face in the crowd. Gonna hear my voice. I shout it out loud. It's my own world. It's my own world. Já myslím, že to bylo boží. Stojí mi normálně chlupy na rukách a chtěl jsem vám říct, byl tady takový malý technický zádrhel při tom tančení, jestli jste si všimli při té jedné sérii. Prosím vás, to bylo způsobeno erotickým dusnem, který tady panovalo už při tom samotném nácviku. Já bych vám chtěl říct, než se chlapi připraví, protože oni, takováhle skupina má vždycky nějaký SO-orgánu. A než se chlapi připraví, já bych vám chtěl říct, hlavně faninka, nějaký takový pikantností z kuloáru, co se šuškají, co nikdo neví. Tak tady tahle skupina vznikla loni na základě tohohle plesu. To se samozřejmě říká, jo. Jenže ve skutečnosti se pár hodných manželů postavilo svým manželkám a na truc, samozřejmě hlavně aby se vyblbli, postavili taneční skupinu ze Žlírce nad Doubrava a jejich prvotní název zněl, no bylo to trošku infantilní, jo, něco jako taneční skupina Plamínek, jo, nebo něco takového. Jenže díky tomu, že tady loni kluci vystoupili, všiml si jich producent a dostali nabídku tancovat ve Vegas. Jo. Samozřejmě nabídka lákala a kluci, protože jsou ješitní, tak to chtěli přijmout. Jenže jméno si změnili, aby bylo světový Firebird.
tak vypustili tuhle kariéru a věnovali se tady povinnostem, které čekají a které vychází z toho, že jsou to hlavně dobrovolní hasiči. Takže chlapi jsou nachystaní, já mám pro vás poslední vzkaz. Hned po tomhle vystoupení se budou držet takhle. Dámy a pánové, poprosím o klid, mám pro vás jednu důležitou informaci. Pozor, mohlo by vás to zajímat. Chlapci tu totiž při všech těch nácvikách protancovali své střelice a uznejte sami, že sehnat desítky na podpatkách je docela těžký. Takže se rozhodli vydražit svoje kalhotky. Takže to by bylo moc jednoduchý. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Začneme zleva. Dobře. Tak, začneme plavkama. Co, Franto? Kdo
Kdo dá kolik, kdo dá víc, nestýďte se. František neuspěl. A co růžový? Promenáda, prosím, promenádu. Vyvolávací cena 10 kačka. Co vy? Kdo se chytne? Děvčata? Já jsem vám tady řekl jednu důležitou věc. Ten, kdo si týká hodky výdraží, si je taky sundá. Prodáno 30 korun. Poprosím, kdo ta hodky vydražil, ať si jede sundat. A co zrna? Promenáda, otočka a jeden. Nějaká šťastná majitelka. Prodáno hned. A teď pozor. Pozor, rád bych vám představil největšího klauna celého tohoto uskupení. Udělej kukrle. Vyvolávací cena 50 korun. Obou snaž se trošku. Tak nějaký šťastný majitel nebo majitelka těchto kalhoutek. Obou bude si muset vyprat a nechat. Tady, paní, kolik dáte? 70. Obou cení se na 70. Někdo víc?